Dobrý den, mé jméno je Marek Stejskal a tady s kolegou panem Petrem Mikuláškem jsme vám chtěli představit náš nový přípravek na vytahování střikovačů motorů 2 litr a 2.2 HDI. Jak všichni dobře víte, tak co se týče vytahování střikovačů, tak je to veliký problém, proto jsme byli nuceni pořídit si jako jediný v republice tento stahovák, který vlastně tuhle problematiku kompletně vyřeší. Tak bych poprosil kolegyně, aby zapovídala. Jelikož délka toho vstřikovače je dlouhá, tak se přípravek musí nastavit. Tak, aby vlastně celou délku vstřiku dostali. Tak, můžeme. Počkej, Máro, počkej. Pojď. Tak a tady vlastně vidíte malý vstřikovač, který bohužel v těchto místech mezi hlavou a tělem vstřikovače dochází k srážení vzdušné vlhkosti, tudíž vlastně tam reaguje ta slitina s tou ocelí a pak to tam nabide a ten vstřikovač nelze remontovat. Jinak samozřejmě naše firma disponuje odtahovou službou. V případě, že byste měli problém dostat vozidlo k nám, tak jsme schopni si pro vozidlo zajet a tímto způsobem vám vstřikovače remontovat. Závěrem bych vám popřál mnoho pracovních úspěchů a děkuji za pozornost.